tam ta mít jako? Aby... Ne, no, on si to tam snad najde. Je to vždycky změlý tady to krmení. To je kreten. To je kreten. Tak mu tam ukáž. Jo, má. Dobře, hodný kluk, výborně, super. Zkuste ho zavolat, jmenuje se Avar. Avar, pojď. To je Vančo. Avar, jo, super. Dobře.